Ach, ta mléčná dráha je fakt nádherná. Říkal tady někdo mléčná dráha? A nejenom nádherná, ale taky je fakt neskutečně obrovská. Průměr naší domovské galaxie je asi 106 000 světelných let, neboli asi 1 trilion kilometrů. No teda to je fakt obrovské. Existuje snad ještě něco většího? No samozřejmě mléčná dráha je vzhledem k celému vesmíru hodně malá. Představ si to jako, že celý vesmír je Země. Mléčná dráha by v tomto případě byla velká asi jako tento dům. Hele, vraťme se ale zpátky do naší galaxie. Já vím, že mléčná dráha je oproti celému vesmíru trpaslík, ale vzhledem k nám je to fakt gigantická struktura. No teda, tak tohle je nádhera. Jak to, že je tady ta mléčná dráha vidět tak dobře? No protože jsme v Bortleově zóně 1. Cože? No tak to zkusím říct jinak. Důvod, proč je tady ta mléčná dráha vidět tak dobře, je to, že tady nejsou žádné lampy a tedy žádné světelné znečištění. Hlavní problém je totiž to, že lampy osvětlují nejen Zemi, ale i celou oblohu a přesvítí hvězdy. A to je přesně ten důvod, proč mléčná dráha není vidět ve velkých městech. Ach jo, to je škoda. Ale neexistuje nějaké řešení? Ano, jde to. Třeba tyto lampy, které mají zakrytou horní část, zbytečně neosvětlují oblohu a hvězdy jsou vidět mnohem lépe. Ale ani sama nevím, proč se moc nepoužívají. Hele, nechtěli jsme se bavit o naší domovské galaxii? No když už jsme se bavili o tom, že nejlíp je vidět daleko od měst, tak možná by bylo dobré říct nejen kde, ale i kdy ji pozorovat. Jako každý objekt na noční obloze, tak i mléčná dráha je sezónní a není vidět po celý rok. Asi nejlíp je vidět v létě, ale je vidět i na konci jara a na začátku podzimu. Hele, a co jsou vlastně tato tmavá místa? No tohle jsou temné mlhoviny. Kvůli nim se výrazně snižuje dohlednost, protože zablokují světlo od hvězd, které jsou za nima. Kvůli těmto mlhovinám jsme schopni ve směru mléčné dráhy dohlédnout asi jenom 3000 světelných let daleko, což je vzhledem k velikosti naší galaxie hodně málo. A nejenom to, že snižují dohlednost. Kdyby tady tyto mlhoviny nebyly, tak galaktické jádro by zářilo stejně silně jako měsíc v úplníku. Jenomže tyto mlhoviny tam jsou a mléčná dráha tedy tak jasná není. I když možná je to dobře, že tam jsou. Kdyby tam nebyly a jádro bylo jasné jako měsíc, tak zase by přesvítilo zbytek oblohy a nebylo by vidět ani zdaleka tolik hvězd, jako to je teďka. A proč je to jádro tak jasné? Protože čím blíž jsme k jádru, tak tím větší hustota hvězd v galaxii je. A právě v jádře je obrovské množství hvězd a proto je tak jasné. A taky se tam nachází asi nejzáhadnější objekt v celém vesmíru. Černá díra. O černých dírách jsme už jeden film vytvořili, tak jestli se o nich chcete dozvědět více, tak se na něj určitě podívejte. Celkem by mě zajímalo, jak ta mléčná dráha vypadá zvenku. No tohle už bude trochu složitější, protože se nacházíme uvnitř této galaxie. Ale z nejrůznějších pozorování a měření vyplývá, že mléčná dráha vypadá takto. Je klasifikovaná jako spirální galaxie s příčkou, a to proto, že spirální ramena se na jádro nenapojují přímo, ale přes příčku. Co se týče počtu ramen, tak jsou tu 4 hlavní a spousta menších. Sluneční soustava se nachází v rameni Orionu, tedy v jednom z těch menších. A jak stará vlastně mléčná dráha je a jak vznikla? Mléčná dráha je vlastně hodně stará. Vznikla asi před 13,6 miliardami let, takže asi jenom 200 milionů let po velkém třesku. V tuto dobu totiž vesmírem poletovaly obrovské oblaky prachu a plynu. Díky gravitaci se tyto mraky začaly zhlukovat a jakmile tyto zhluky dosáhly hmotnosti asi 80 Jupiterů, tak už z toho vznikly první hvězdy. Ty se potom časem popřitahovaly do velikých skupin, také známých jako galaxie. Jenomže galaxie nikdy nevznikají sami. Teda až na výjimky. Zpravidla totiž vznikají ve skupinách. Mléčná dráha se nachází ve skupině, která se jmenuje místní skupina galaxií, ve které je momentálně asi 100 galaxií. V minulosti jich ale bylo mnohem víc. A kam se vlastně poděli? No jak to mám říct? Galaxie se ve skupinách gravitačně ovlivňují, takže veliké galaxie požírají ty menší. Tomu se říká kanibalismus a ten je ve většině kultur odsuzován. Mléčná dráha takto už pohltila asi 10 galaxií. V současné době požírá trpasličí galaxii Velký pes a předpokládá se, že za 2 miliardy let pohltí taky další galaxie Malé a Velké Magellanovo mračno.
Pár galaxií takto pohltila nejen naše Mléčná dráha, ale také největší galaxie v místní skupině galaxií, galaxie v Andromedě. No a právě tato galaxie se v budoucnosti srazí i s Mléčnou dráhou. Dneska, když se na obloze podíváte do souhvězdí Andromeda, tak tuto galaxii uvidíte asi takto. Jenomže za 3 miliardy let k nám bude značně blíž a bude vypadat asi takto. Za další miliardu let se s Mléčnou dráhou srazí a takto postupně vznikne nová galaxie. Toto slučování bude celkem trvat asi 2 miliardy let. I když to vypadá fakt velmi nebezpečně, tak je důležité si uvědomit, že hvězdy jsou od sebe extrémně daleko a je skoro nulová šance, že by se srazily. Jednoduše se propletou a ze dvou spirálních galaxií vznikne jedna eliptická. Ale teďka jak se bude jmenovat? Já bych ji pojmenovala Mléčná meda. Co třeba Androdráha? A co tak třeba Andromléčná dráhomeda? Hele, nemyslíte si, že by bylo dobré ji pomenovat třeba Medová dráha? O tom se asi nemá smysl dohadovat, protože už někdo to jméno vymyslel za nás a bude se teda jmenovat Mildromeda. No ti to teda vymysleli. Medová dráha je tisíckrát lepší. Vraťme se ale zpátky do současnosti. Říkal tady někdo, vraťme se do současnosti. Tak a jsme tady. Hele, řekl bys nám prosím ještě pár zajímavostí o Mléčné dráze nebo i o Andromedě. To bych klidně mohl. Tak tedy poslouchejte. Průměr Mléčné dráhy je asi 106 000 světelných let. To z ní dělá druhou největší galaxii v místní skupině. Na prvním místě je galaxie v Andromedě s průměrem 220 000 světelných let. I přesto je Mléčná dráha o něco těžší než Andromeda. A to z toho důvodu, že Mléčná dráha obsahuje mnohem více temné hmoty. Označení temná hmota je samo o sobě docela zavádějící a je důležité si ho neplést s temnými mlhovinami. Přesnější název by podle mě byla neviditelná hmota, a to jednoduše proto, že nijak neinteraguje se světlem a její přítomnost je možné zjistit jenom díky gravitačním vlivům na okolní objekty. Temná hmota například velmi silně ovlivňuje rychlost otáčení galaxií. Nejdřív jsme si mysleli, že galaxie se nejrychleji otáčí uprostřed a směrem ven se tato rychlost zmenšuje. Ve skutečnosti jsme ale u naprosté většiny galaxií naměřili něco úplně jiného. To znamená, že v nich musí být něco, co tuto rychlost ovlivňuje. A to je právě ta temná hmota. I když by se mohlo zdát, že vesmír se skládá hlavně z té viditelné hmoty, tak opak je pravdou. Ve skutečnosti viditelná hmota tvoří pouhých 5% celkové hmoty a energie ve vesmíru. 23% tvoří temná hmota a zbývajících 72% připadá na temnou energii. O temné energii se toho ví v podstatě ještě méně než o temné hmotě, ale předpokládá se, že ve vesmíru je rovnoměrně rozložená a že způsobuje zrychlování rozpínání vesmíru. Ale to by bylo na mnohem delší povídání. No jakože moc to nechápu.